Toužili proniknout, kam lidská noha nevkročila. Do vesmíru. Pro splnění svého snu byli ochotni riskovat život. Jejich jména dnes téměř nikdo nezná. Stejně jako fakt, že za hranice atmosféry vzlétli v balónu. Začali uskutečňovat odvěký sen lidstva a pronikli až na práh vesmíru. Slávu však sklidili jiní. Místo v srdcích lidí po celém světě si vydobili kosmonauti a jejich rakety. Ti, kdo skutečně zahájili vstup člověka do vesmíru, upadli do zapomnění. Česká televize uvádí německý dokumentární film První muži na prahu vesmíru. Muzeum amerického válečného letectva v Daytonu ve státě Ohio se pyšní řadou unikátních exponátů. 80-letý Joe Kittinger mnohé z vystavovaných strojů dobře zná. Létal na nich jako stíhač a později jako zkušební pilot. Nejraději má ty, se kterými vzlétl jako první. Pilotovat z brusu nové letadlo je vždy nesmírně vzrušující. K jejich testování jsem se hlásil bez váhání po celou kariéru. Dobrovolníkem jsem býval už jako malý skaut a potom i u letectva. Odjakživa jsem miloval dobrodružství. Mám už takovou povahu. Pořád se nabízím, že udělám to, co nikdo jiný dělat nechce. Je to pro mě výzva. Pozornost většiny návštěvníků poutají vystavené rakety. Jen málo kdo si všimne malé kabiny ukryté v jejich stínu. Joe jí důvěrně zná. Změnila mu totiž život a zapsala se do historie. Vše začalo roku 1953 uprostřed pouště v Novém Mexiku. Na odlehlé Holomenově základně testovalo americké letectvo nové stroje. Když jsem byl Joe Kittinger převelen, bylo mu 25 let. Bylo tam velmi rušno. Dělala se tam úžasná spousta věcí. Když jsem nastoupil, hned jsem si obhlédl letadla, která tam měli. Chtěl jsem je vyzkoušet úplně všechno. Zkušební piloti bývají zvláštní lidé. A Joe nebyl výjimkou. Miloval rychlost a nebezpečí. Tito odvážní muži prověřují letadla v extrémních podmínkách. Musí však umět odhadnout únosnou míru rizika. V rámci plnění služebních povinností byl Joe vždy na několik dnů v měsíci přidělen k balónové jednotce. Tehdy ještě netušil, nakolik to ovlivní jeho další život. Jeho úkolem bylo doprovázet balón v pozorovacím letadle. Meteorolog a letový velitel balónové jednotky Duke Gildenberg dobře věděl, jak na tuto službu zkušební piloti pohlížejí. Stíhací letci jsou všichni stejní. Chtějí se jen prohánět v tryskáči a vyvádět krkolomné kousky. Většinu z nich balóny k smrti nudili. 200-kilometrovou rychlost zvládali s podepřenou hlavou a jednou rukou na řízení. Počátkem 50. let 20. století používalo americké letectvo bezpilotní balóny k výzvědným účelům. Satelity v té době ještě neexistovaly. Mnohé héliem plněné balóny však sloužily zvláštním vědeckým účelům. Když jsem se dozvěděl o jejich výzkumném programu, zaujalo mě to. Létali totiž do vesmíru.
Vesmír. Ono magické slovo bylo na letecké Holomenově základně neodmyslitelně spjato se jménem ředitele Centra leteckého lékařství. Tím byl doktor John Paul Stepp. Dávno před založením americké kosmické agentury začal svými pokusy shromažďovat znalosti potřebné k uskutečnění vesmírných letů. Přestože počátkem 50. let ještě žádné pilotované lodě nebyly, zkoumal doktor Stepp lidské reakce na stav beztíže a na prudké zrychlení. Doktor Stepp byl vizionář. Věděl, že než vzletneme do vesmíru, je třeba shromáždit řadu informací. A získat se dali jedině s pomocí balónu. Pouze balóny v té době dokázaly vystoupat až do stratosféry a odeslat data získaná ve 40-kilometrové výšce zpět na Zemi. Vědci se obzvláště zajímali o kosmické záření. Jeho výzkum ve Steppově týmu vedl David Simons. Měl za úkol zjistit, zda jsou kosmické paprsky škodlivé pro lidské zdraví. Do té doby se žádné kosmické lety neuskutečnily. Nikdo nebyl ve vesmíru. Velení letectva tomu zpočátku nepřikládalo žádnou důležitost. Ale my, kteří jsme se tím blíže zabývali, jsme měli značné obavy. K pokusům používali vědci zvířata. V balonech zprvu vypouštěli myši, křečky a později opice. V malých kabinách zásobených kyslíkem a zaplněných měřícími přístroji se tito pasažéři vznášeli celé hodiny na hranici kosmu a poté se živí vraceli na Zem. Po bezpočtu pokusů David Simons nabyl přesvědčení, že už dokáže odhadnout míru rizika. Jednoho dne nakráčel do mé kanceláře plukovník Stepp a povídá: Dave, těch letů se zvířaty už bylo tolik, že bychom měli vědět, jak to s tím zářením je. Odpověděl jsem, že to zas tak vážné nebude, a on na to: dobře, chtěl bys letět? Ano, tak s tebou budu počítat. Jeden z vědců se přede mnou zmínil, že se připravuje nový program. Hned jsem zbystřil a když mi popsal, o co jde, okamžitě jsem šel s doktorem Steppem a přihlásil se jako dobrovolník. Joe Kittinger byl do projektu přijat jako pilot balónu. Naději na první let však choval také David Simons. Konec konců byl vědcem, zatímco Joe byl pouhý letec. Oba muži spolupracovali s týmem inženýrů na konstrukci kabiny, která měla být zavěšena pod balónem a chránit pilota před škodlivými vlivy vesmíru. Byl to jeden velký experiment. Na vývoji gondoly se odvedl obrovský kus práce. Něčím podobným ještě nikdo tak vysoko neletěl. Bylo to v podstatě první vesmírné plavidlo. Doktor Stepp pojmenoval projekt Man High. Příprava ovšem nezahrnovala pouze stavbu kabiny. Před výpravou do vesmíru museli Joe i David absolvovat náročný výcvik. Prošli jsme celodenním testem na klaustrofobii v uzavřeném prostoru po tmě. Kdo by spanikařil a zmáčkl tlačítko, skončil. Bylo tam velmi těsno a horko. Bylo to nepohodlné, ale naprosto nutné. Jsem stíhací pilot. Umím se ovládat, takže mi to nijak nevadilo. Celé jsem to prospal. Výcvik měl také příjemné stránky. Oba muži se museli naučit ovládat balón. Pro Joa se z toho stala vášeň, která ho drží dodnes. Asi nejvíc jsem si užil lekce balónového létání. Z nadzvukových stíhaček jsem najednou přešel na balón. Z celé přípravy byla pro mě tahle část nejpříjemnější. Dnes létá Joe nejčastěji horkovzdušnými balóny. V roce 1956 však trénoval s balónem plněným plynem.
Oba fungují na stejném principu. Horký vzduch i helium jsou lehčí než okolní atmosféra a nesou balón s pilotem vzhůru. Netrvalo dlouho a Joe novému druhu létání zcela propadl. Do letadla prostě nastoupíte, vzlétnete a je to. U balónu potřebujete tým lidí, kteří vám ho pomůžou nafouknout a potom sledují, kam letíte. Je to úplně něco jiného. Když řídíte letadlo, letíte si, kam se vám zachce. Ale v balónu nikdy nevíte, kam vás pán Bůh zanese. Stavba kabiny a výcvik posádky spolkly víc času a peněz, než bylo původně plánováno. Doktor Stepp musel přesvědčit nadřízené, aby projekt nadále financovali. Slovo vesmír bylo tabu. Šéfové ho nechtěli slyšet. O to hůř se pak scháněli peníze. Projektu Manhai se jich od začátku nedostávalo. Nedostatek peněz způsobil, že gondola neprošla testy v podtlakové komoře. Prostě jsme je vypustili a pokračovali bez nich. A to byla chyba. Kdybychom je provedli, zjistili bychom, že jeden ventil je namontovaný opačně. Doktor Stepp nakonec usoudil, že zařízení je schopné zkušebního letu. Cílová výška 30 kilometrů. Přednost dostal Joe Kittinger. Experiment vyžadoval pilota, který dokáže zvládnout nepředvídatelné situace. Druhého června 1957 v 6:30 ráno byl balón Manhai 1 připraven ke startu. Pokus byl uskutečněn v Minnesotě a jako středisko letové kontroly posloužila helikoptéra. Pár minut po startu jsem zjistil, že mi nefunguje mikrofon. Hlášení na zem jsem musel posílat morzeovkou. Slyšel jsem, co mi říkají, ale odpovědi jsem musel vyťukávat telegraficky. Naštěstí jsem starý radioamatér. Ostatním to dělalo trochu potíže, ale to nevadilo. Hlavně, že jsme věděli, co se děje. Krátce na to jsem zjistil, že se mi tenčí zásoby kyslíku a nevěděl jsem proč. Zavřel jsem všechny ventily. Tlak v kabině jsem udržoval tím, že jsem upouštěl kyslík přes svůj přetlakový oblek. Po zemní kontrole jsem o tom radši nic neřekl, aby se mi do toho nepletli. Ve výšce téměř 30 kilometrů dosáhl balón maximální expanze. Po 2 hodinách letu byl Joe konečně u cíle. Vznášel se na hranici vesmíru. Pomalu mu však docházely zásoby vzduchu. Problému si povšiml letový ředitel Duke Gildenberg. Chtěli jsme, aby nám přečetl údaje na přístrojích. Viděli jsme, že mu rychle ubývá kyslík. Řekli jsme mu, Joe, už to neprodlužuj, otevři kohouty a zahaj sestup. Kdyby neposlechl, byla by to sebevražda. Bylo to velmi nebezpečné, s takovými věcmi si není radno zahrávat. Měl jsem omezenou zásobu přítěže, takže jsem musel plyn upouštět pomalu. Trvalo to déle, než jsme předpokládali. A já to nechtěl uspěchat.
Simons ale znervozněl a poslal mi vzkaz, pojď dolů. Ano, hned teď. O to jsem se už hodinu snažil. Ten jeho rozkazovačný tón mě trochu dopálil, tak jsem si řekl, že si z něj maličko vystřelím. Morzeovkou jsem vyťukal, pojď si pro mě. Při představě, jak dole panikaří, jsem se mohl smíchy potrhat. Pojď si pro mě. To byl celý Joe. Přesto jsme zavolali plukovníka Stepa k mikrofonu a ten povídá. Kapitáne Kittingere, tady plukovník Step. Poslechněte laskavě Duka a zahajte sestup. Odpověď byla stručná. Provedu. Joe opatrně upustil víc hélia a balón začal klesat. Pomalu se vracel zpět k zemi. Závěrečnou fázi letu řídil velitel Gildenberg osobně. Kroužili jsme kolem něho a Joe povídá. Duku, hlavně ať to není do vody. Naveďte mě na pevnou zem. Nakonec přistál v asi metrové hloubce. Opodál rybařil nějaký starší pán se synem, když v tom se z nebe snesla podivná kapsle a z ní vylezl chlap v helmě. Oba muži utekli. Zřejmě si mysleli, že je to nějaký mimozemšťan. Navzdory všem problémům skončil let úspěchem. První člověk se dostal na hranici vesmíru a bezpečně se vrátil zpět na zem. Joe se stal hrdinou dne. S chladnou hlavou a pevnými nervy zvládl i problém špatně nainstalovaného ventilu. Jak nebezpečné je dýchat vzduch s nízkým obsahem kyslíku, si dnes v rámci výcviku vyzkouší každý vojenský pilot. V přetlakové komoře na vlastní kůži zakusí, jak účinkuje nedostatek kyslíku ve velkých výškách. Dobrý den. Během testu budete simulovat korekci letu přepínáním spínačů v pořadí 1, 2, 3. Cílem cvičení je naučit piloty rozpoznat tuto nebezpečnou situaci, kdykoliv by se během letu vyskytla. Zkouška interkomu. Ujistíme se, že já slyším vás a vy slyšíte mě. Z komory je postupně odčerpáván vzduch. Piloti dýchají pomocí kyslíkových masek. Pak začíná samotný test. Piloti musí popisovat tělesné reakce na klesající hladinu kyslíku. Lékaři tento stav nazývají hypoxie. Někteří ztrácejí cit v prstech a pociťují nevolnost. U jiných se projevuje zvýšená euforie. Dokážou rozeznat, kdy nad sebou ztrácejí kontrolu? Pomůže jim jedině dávka kyslíku z dýchací masky. Trojko, popište nám své symptomy. Trochu mě brní prsty. A jsem lehce dezorientovaný. Je třeba provést korekci letu. Přepněte všechny přepínače nahoru. Trojko, proveďte korekci letu. Všechny tři přepínače. Všechny tři. Dobře, pane. Pilot nereaguje. Za letu by se mu toto selhání stalo osudným. Jak se cítíte? Teď už mnohem líp. Už jste v pořádku? Jsem v pořádku. Když se během zkušebního letu v letadle vyskytnou potíže, můžete se okamžitě vrátit a přistát. S balónem tohle udělat nejde. Časový úsek, po který trvá případné nebezpečí, je v balónu mnohem delší,
protože nedokážete dostatečně rychle klesat. Pokus provedený v 50. letech jasně ukázal, jaké nebezpečí balónovým letcům hrozilo. Ve výšce 30 kilometrů kabinu neobklopoval téměř žádný vzduch. Vznášeli se skoro ve vzduchoprázdnu. Sebemenší netěsnost přilby může mít katastrofální následky. Tlak prudce klesá. Během několika sekund ztrácí pilot vědomí. Pokud vám selže kombinéza, následuje rychlá smrt. To riziko je třeba přijmout. Musíte mít ve výstroji absolutní důvěru. Stát se ale může všechno. Kdyby na to došlo, víte, že to budete mít rychle za sebou. Dva měsíce po prvním letu byli vzduchoplavci připraveni vznést se do nehostinných výšek podruhé. Tentokrát byla řada na vědci. David Simons měl na pomezí vesmíru strávit alespoň 24 hodin naplněných pozorováním a sběrem údajů. Balón odstartoval ze dna starého železnorudného dolu. Otevřený terén byl vzhledem k silnému větru příliš riskantní. 19. srpna 1957, brzy ráno, se David Simons vznesl k vesmíru. Ve 30-kilometrové výšce se mu nabízel úžasný výhled. Neřekl bych, že nebe bylo tmavomodré. Barvou se spíše blížilo absolutní černi. Kolem mě byla tenká vrstva oblohy a dál už nic. Říkal jsem si, že kdybych se dostal ještě výš, přehlédl bych celou zeměkouli. Mám bujnou fantazii, ale ta představa byla i na mě trochu moc. Několik hodin se balón téměř nehnutě vznášel na hranici atmosféry. K večeru se však podmínky nečekaně změnily. Do letové zóny se začala nasouvat studená fronta. Kupící se bouřkové mraky Davida zprvu nijak nezneklidňovaly. Byl jsem téměř 30 kilometrů vysoko. Podle našich odhadů ta oblačnost nesahala výš než do 20, takže jsem si nejdřív užíval nádhernou podívanou. Členové týmu však podcenili situaci. Mraky zaclonily teplo vyzařované zemí. Helium v balónu se ochladilo, balón se zmenšil, ztratil vztlak a začal klesat. David se z nenadání ocitl na dosah bouřkových mračen. Rozhodl se odhodit přebytečnou zátěž, ale tím jen zastavil další klesání. Po zbytek noci udržoval výšku těsně nad hrozícími blesky. Nakonec jsem se přece jen dočkal a na obzoru zahlédl vycházet slunce. Stačilo několik minut a měli jsme vyhráno. Letecký lékař a vědec major David Simons se chystá vzlétnout balónem na samou hranici stratosféry do výšky 30 kilometrů. Po 32 hodinách balón přistává zpět na zemi. Major Simons vystupuje z kabiny živ a zdrav. Vytvořil nový rekord v dosažené výšce a trvání letu. Zároveň poskytl důkaz, že člověk je schopen uchovat si atmosféru i ve vzduchoprázdném vesmíru. Po tomto úspěchu jsme očekávali, že dostaneme miliony dolarů na další vývoj. Chtěli jsme postavit kabinu s plošinou, na kterou by se dalo vystoupit. Doufali jsme, že získáme finance a podporu. Ale nakonec to dopadlo jinak.
pouhých 6 týdnů po letu Davida Simonce, 4. října 1957, vypustil Sovětský svaz první umělou družici Země, Sputnik 1. Do vesmíru dorazila studená válka. Pamatuj se na to jeho pípání. Znamenalo začátek kosmické éry. Hned mi bylo jasné, že z toho vzejdou závody a Sputnik je výzvou, která Spojené státy donutí, aby se jich zúčastnili. Vzpomínám si na titulek v El Paso Times, který zněl zhruba v duchu: pojďme do toho. Naložme plukovníka Simonce i s jeho kabinou do rakety a pošleme ho do vesmíru. To se o nás ještě hodně vědělo. Pak se ale začala prosazovat NASA. Postupně získala převahu a my jsme se ocitli na druhé koleji. Nově založený Národní úřad pro letectví a kosmonautiku zahájil štědře financovaný program s cílem dohnat náskok Sovětů. Zpočátku však Američany potkala řada nezdarů. Zatímco se NASA neúspěšně snažila vypustit vlastní kosmickou loď, tým doktora Stepa byl o krok napřed. Řešil otázku, jak zachránit budoucí kosmonauty v případě nebezpečí. Šancí na únik je velmi málo. Během startovací sekvence, dokud je raketa na rampě, a poté pouze do určité výšky. Doktor Stepp a Joe Kittinger chtěli zjistit, zda by mohl kosmonaut opustit loď ještě i ve výšce 30 kilometrů. V NASA měli spoustu technických problémů. Nouzový výsadek byl to poslední, na co tehdy mysleli. Stepp a Kittinger znali tento problém z letectva. V polovině 50. let létaly stíhačky výš a rychleji než kdykoliv předtím. Když se katapultujete ve velké výšce, nejhorší je náhlá ztráta rychlosti. Letíte dvakrát, třikrát rychleji než zvuk a pokud zpomalíte příliš rychle, může vás to zabít. Toto smrtelné nebezpečí ohrožuje stíhací piloty dodnes. Ve výzkumném středisku amerického letectva v Daytonu se vědci stále snaží nalézt optimální způsob nouzového opuštění stroje. Výstroj i pilotní sedačka jsou skutečné. Klíčový rozdíl spočívá v tom, že na místě člověka, který by mohl utrpět zranění, sedí figurína plná snímačů a měřících zařízení. Ve zlomku sekundy zrychlí katapult sedadlo z nuly na 50 km v hodině. Během pokusu působilo na figurínu 20-násobné přetížení, odborně označované jako 20G. V případě skutečné katapultáže by piloti mohli být vystaveni hodnotám ještě vyšší. Kde je hranice? Jak velké síly dokáže lidské tělo vydržet? Dodnes operují vědci z daty, která získal doktor Stepp s nasazením vlastního života. S použitím raketových saní provedl řadu experimentů, během kterých se dobrovolně podrobil postupně zvyšovanému přetížení. Pokusy na vlastním těle překonal vše, co bylo do té doby považováno za možné. Během několika sekund zabrzdil z 1000 kilometrové rychlosti na nulu. Jeho tělo bylo vystaveno přetížení 45G. Stepp utrpěl pouze lehká zranění a dokázal tak, že kosmonaut může opustit kosmickou loď i při vysoké rychlosti. Když přežijete tohle, musíte se dostat do nižší hladiny.
Letíte neuvěřitelnou rychlostí a prakticky ve vákuu. V takové situaci se padák otevře příliš rychle a zničí se. A kromě toho vás ještě vystaví silnému přetížení. Čím rychleji pilot letí, tím vážněji ho může záchranný padák zranit. Letečtí odborníci proto neustále hledají způsoby, jak piloty co nejlépe ochránit. V současnosti platí bezpečnostní pravidlo, že padák se otvírá, až když výška klesne pod 6 kilometrů. Jediný způsob, jak přežít, je dostat se volným pádem pod 6 tisíc metrů a teprve pak otevřít padák. Při pádu z velké výšky se však můžete roztočit ve spirále. Takovou zátěž lidský organismus nevydrží. Nalézt řešení tohoto problému měl projekt Excelsior, který zahájili doktor Stepp a Joe Kittinger v roce 1958. Seskoky z 30-kilometrové výšky nejprve zkoušeli na figurínách. Brzy zjistili, že věc je vážnější, než se původně domnívali. Figuríny při pádu nekontrolovaně rotovaly. Když se roztočíte příliš rychle, zabije vás to. 200 otáček za minutu nelze přežít. Při 120 ztratíte vědomí. Měsíce pracovali na technickém řešení. Nakonec vyvinuli dvoustupňový padákový systém. Parašutistu nejprve ustálil automaticky vytažený stabilizační padák. Hlavní padák se otevřel rovněž pomocí časovače, avšak teprve ve výšce 6 kilometrů. V polovině roku 1959 přišel čas vyzkoušet systém v praxi. Vedoucí projektu Joe Kittinger věděl, že pokusnou osobou bude on. V té době neexistoval stroj, kterým by se dalo vyletět do 30-kilometrové výšky. Kdybychom jej měli, určitě bychom ho použili. Mnohem radši bych se katapultoval z letadla, bylo by to o hodně jednodušší. Takhle jsme museli zvolit balón. Joe se rozhodl pro otevřenou gondolu. Toto řešení však nebylo zcela bez rizika. Na cestě do stratosféry musel vydržet 70-stupňový mráz. Součástí jeho výstroje proto byly i elektricky vyhřívané ponožky a rukavice. Před smrtícím vzduchoprázdnem ho chránila pouze kombinéza. Těsnost obleku byla opakovaně kontrolována. Prošel jsem tou procedurou v podtlakové komoře snad 1000krát. V duchu jsem postupně probíral jednotlivé kroky. Kittingerova chvíle přišla 16. listopadu 1959, brzy ráno. Joe se připravoval k seskoku uprostřed pouště v Novém Mexiku. Nejprve 2 hodiny dýchal čistý kyslík, aby z těla vytěsnil dusík, který je součástí běžného vzduchu. Kdyby mu ve velké výšce selhal přetlakový oblek, v krvi by se mu vytvořily nebezpečné dusíkové bubliny. Konečně jsme se dočkali. Po roce a půl usilovné práce jsme měli vzlétnout. Byl to nesmírně vzrušující pocit. Krátce po východu slunce vládl absolutní klid, jako by celá planeta zadržela dech. Největší starost mi dělalo pomyšlení, že jsme na něco zapomněli nebo něco přehlédli. Kolik nečekaných věcí by se mohlo přihodit?
Podle plánu měl Joe první seskok označený jako Excelsior 1 uskutečnit z výšky 22 kilometrů. Dostal jsem se na požadovanou výšku a zahájil odpočítávání. Dospěl jsem do okamžiku, kdy jsem měl vstát, jenže já nemohl. Zůstal jsem zaklesnutý v sedadle. Nechápal jsem, co se stalo. Přitom jsem se musel urychleně dostat z gondoly. Začal jsem sebou trhat a konečně se vyprostil. Vstal jsem a vyskočil ven. Joe ovšem nevěděl, že během hektických chvil před seskokem předčasně spustil časovač stabilizačního padáku. Vrchlík padáku se vytáhl příliš brzy a omotal se mi kolem krku. Z nenadání jsem se začal prudce otáčet doprava. Na levé ruce jsem měl výškoměr. Chtěl jsem se podívat, jakou mám výšku, ale odstředivá síla mi nedovolovala přiblížit zápěstí k obličeji. Potom jsem ztratil vědomí. Joe měl štěstí. Automatika hlavního padáku v nižší výšce zafungovala bez problémů. Na zem sice dopadl v bezvědomí, ale naštěstí se nezranil. Když jsem se probral, bylo mi na nic. Měl jsem pocit, že jsem zklamal celý tým a navíc jsem se málem zabil. Joe si dodnes pamatuje, jak provinile se tehdy cítil. Byl vedoucím projektu a v jednu chvíli téměř způsobil jeho konec. Musel jsem s doktorem Stepem odjet na velitelství podat vysvětlení generálům. Při prvním seskoku jsem málem přišel o život a oni váhali, zda nám mají povolit další pokračování. Step to opět vzal na sebe a program schválil. Bylo to od něj velmi statečné, protože kdybych se nakonec zabil, musel by s tím žít po zbytek života. Joe ani na okamžik nepochyboval o nutnosti dalšího pokusu. Příčinu problému jsme znali. Věděli jsme, že systém nedostal šanci ukázat, co v něm je. To se povedlo při mém druhém seskoku o 3 týdny později. Nakonec jsme dostali povolení i k velkému seskoku. Od začátku bylo totiž naším cílem skočit ze 30 kilometrů. Pracovní skupina znovu nad ránem připravila balón. Opět byl přítomen i meteorolog Duke Gildenberg. Joe se chystal k rozhodujícímu seskoku. Z té výšky na nás šla hrůza a on chodil kolem a uklidňoval nás. Měl před sebou jeden z nejriskantnějších podniků v dějinách a on nás přesvědčoval, že všechno dobře dopadne. Pak nastal čas, aby se připravil Joe. Oblékání kombinézy bylo obtížné a trvalo poměrně dlouho. Výstroj vážila celkem 75 kilogramů, stejně jako Joe sám. Balón vzlétl 16. srpna 1960 v 5:30 ráno. Jeho cíl se nacházel ve stratosféře, o 10 kilometrů výš než při prvním seskoku, který Joe málem zaplatil životem.
Po psychické stránce to byl úplně jiný pocit. Kdyby mi ve 20-kilometrové výšce selhalo tlakování obleku, snad bych to ještě přežil. Stát se to ve 30 kilometrech, tak je po mně. Ve 12 kilometrech jsem zjistil, že mi netěsní pravá rukavice. Věděl jsem, že když to oznámím na zem, se skok ukončí. Vědomě jsem se proto rozhodl, že jim nic říkat nebudu. Joe měl pouze přibližnou představu, co se s jeho rukou bude dít. Netušil, že o rok dříve proběhl pokus zkoumající právě tuto situaci. Podtlakové komoře byl simulován pozvolný výstup do 30-kilometrové výšky. Klesající tlak způsobil dobrovolníkovi extrémní otoky rukou. Ruka mi natékala stále víc a nepřestávala mě bolet. Dalo se to vydržet, protože dalšímu zhoršování zamezila rukavice. Bohužel jsem nemohl hýbat prsty. Ruka mi úplně přestala sloužit. Joe riskoval a veškeré manévry prováděl levou rukou. Chtěl skočit, chtěl uspět stůj co stůj. Pohlédl jsem na obzor. Byla to nádherná podívaná, která mi brala dech. Tam venku však číhala smrt. Nebylo tam vůbec nic, jen černočerná tma, která hrozila, že mě spolkne. Prošel jsem si seznam jednotlivých kroků. Ve výšce 31 kilometr jsem vstal a pomodlil se. Byla to ta nejvroucnější modlitba, jakou jsem kdy pronesl. Po 4,5 minutách volného pádu dosáhl hladiny mraků. V té chvíli se pohyboval rychlostí 988 km za hodinu. Vytvořil tím rekord, který dodnes nikdo nepřekonal. Třináct minut poté, co se skočil z hranice vesmíru, přistál Joe zpátky na Zemi. I pro člověka jeho zkušeností to byl mimořádný zážitek. Adrenalin přebil bolest v oteklé ruce. Joe si užíval triumfu. Vzpomněl jsem si, kolik lidí nám prorokovalo neúspěch. Nevěřili, že bychom něčeho takového mohli dosáhnout. Dokázali jsme jim, že se mýlí. Měli jsme obrovskou radost. Joe Kittinger se octl na vrcholu kariéry zkušebního pilota. Projekt Excelsior byl oslavován v tisku a Joe se stal národním hrdinou. Z
spolu s manželkou Pauline byl pozván do Bílého domu, kde převzal Harmonův pohár, cenu pro nejlepšího balónového letce roku. Ocenění mu předal prezident Eisenhower osobně. Joe si však zájmu veřejnosti příliš neužil. Pozornost na sebe opět strhly rakety. Jen několik měsíců po rekordním seskoku 12. dubna 1961 vzlétl do vesmíru Jurij Gagarin ze Sovětského svazu. Také Američané předvedli své hrdiny. 7 astronautů programu Mercury se stalo celebritami ještě dřív, než stihli odstartovat. S tím si však Joe hlavu nedělal. Všechny jsem je znal. Byli ze stejného těsta jako já. Stíhači, zkušební piloti. Měli jsme hodně společného. Když začal výcvik kosmonautů, zašel jsem za doktorem Stepem a dlouze jsme o tom hovořili. Řekl mi, jestli odejdeš, budeme tu ztrátu dohánět celá léta. Proto jsem se nikam nehlásil. Tak se stalo, že prvním Američanem, který v únoru 1962 obletěl Zemi, nebyl Joe Kittinger, ale námořní pilot John Glenn. Tohle jsme neřešili. Byli jsme hrdí, že jsme se na tom mohli podílet. Programy Manhattan a Excelsior pomohly vesmírné agentuře a přispěli tak svým dílem k uskutečnění kosmického programu. Bohužel v NASA některé důležité poznatky balónových letců ignorovali. Například se navzdory všem varováním doktora Stepa a jeho týmu rozhodli přetlakovat kabiny lodí čistým kyslíkem. Požár v prostředí bohatém na kyslík se šíří nesmírně prudce. V letectvu se proto 100% kyslík nikdy nepoužíval. Stejnou věc jsme doporučili i NASA, ale tam se rozhodli po svém. Gus Grissom, Edward White a Roger Chaffee tvořili posádku Apollo 1. V lednu 1967 vypukl při simulaci startu v jejich kabině požár. Během 30 sekund všichni tři zahynuli. Bylo mi hrozně. Při té nehodě jsem přišel o 2 velmi blízké kamarády. NASA nedbala našich rad a svůj omyl si uvědomila až v důsledku této strašlivé tragédie. Dodnes jim to mám za zlé. Joe je přesvědčen, že se lehkovážnost vesmírné agentury projevila také v případě další nehody. Zpráva NASA později potvrdila, že posádka raketoplánu Challenger zůstala zprvu výbuchem nezraněna. Ti lidé mohli přežít, kdyby měli únikový systém, který jsme navrhli na přelomu 50. a 60. let. Jenže NASA měla opět svou hlavu. Americká vesmírná agentura v současnosti vyvíjí nástupce raketoplánu. V aerodynamickém tunelu testuje modely nového vesmírného plavidla. Nejvyšší důraz se tentokrát klade na bezpečnost, podobně jako tomu bylo v době balónových letců. Kabina lodi Orion bude vybavena záchranným systémem. Ten zajistí bezpečný návrat kosmonautů, kteří se během startu ocitnou v nouzi. A to až z výšky 90 kilometrů.
Posádka však nebude muset spoléhat na osobní padáky. Kdyby došlo k výbuchu nosné rakety, záchranný systém oddělí velitelský modul se všemi 6 kosmonauty a dopraví ho do bezpečné vzdálenosti. Na rozdíl od Joea Kittingera, NASA nepovažuje individuální seskoky za dostatečně bezpečné. Joe ani jeho kolegové se však nehodlají přijít, který systém je lepší. Nejdůležitější pro ně je prvořadý důraz na bezpečnost kosmonautů. Muž, který jako první vstoupil na práh vesmíru, už oslavil 80. narozeniny. Přesto stále tráví většinu času na letišti. Za svůj život řídil téměř 100 různých druhů letadel a balónů. V skrytu duše sní, že se ještě jednou vydá za hranici atmosféry. Rád bych se ještě svezl raketoplánem, než je vyřadí z provozu. Letěl bych okamžitě. Vsadím se, že bych to zvládl stejně dobře jako současní piloti. Trochu tréninku a vzlétnu na čemkoliv. V českém znění Michal Gujáš, Vladimír Fischer, Ivona Jelénková a Petr Stach. Připravili Jana Zamorová, Jan Slabý, Miloš Kostner, Václav Kvasnička, Kamil Příhoda, Vladimír Tišnovský, Tomáš Jančařík. Česká televize 2009.